Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás v dalším pokračování ze hry Medieval Dynasty a my už pomalinku finišujeme. Když se podíváme tady na mou zprávu vlastně budov a obyvatel, tak máme 171 lidí, z čehož je 107 pracovníků, už máme 120 budov, takže 20 budov mám tak nějak v rezervě. Myslím si, že domů už mám dosti, mám 64 obytných domů, takže asi nové lidi vám momentálně přijímat nebudu. Musíme si s tím tak nějak vystačit a koukal jsem na to. Ještě teda spousta vlastně matek, teda žen, rodin nemá ještě dítě, takže ještě mě bude poměrně hodně odcházet. Můžeme to tak nějak, tady mám teprve, tady ještě bych teda mohl přijmout, že nějaké dvě ženy. Tady mám jednoho muže. A myslím si, že ještě někde taky v Elku mám taky jednoho, nějaký dva mladíky tady mám, takže k těm bych ještě jinak mohl přijmout nějaký dvě dámy. A máme poměrně hodně lidí, hodně žen na mateřský, můžeme podívat. Tady to jsou děti, já jsem si to klep obráceně, to nevadí, takže vidíte, že zase mám asi 19 matek. Počítat to nebudu, ale jak jsem říkal, když si tadyhle podíváte na ty domy, tak řekněme, že poměrně hodně ještě, že 1, 2, 3 nemají dítě, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, teď to počítat nebudu zatím, 12, 13, 14, 15, 16, 17, takže ještě 17 vlastně rodin nemá dítě, to znamená tam ještě mě vlastně půjdou na mateřskou, zase se mě budou vracet, takže teď už by to tak nějak mělo probíhat plus minus. A jakmile teda opravdu už se mi ty rodiny zaplní, teď už jsem postavil i nějaké ty domy pro 4 lidi, tady už jsem koukal, že už, jak jsem, tak už zase otěhotněla Huberta, mlynářka, takže ta bude mít zase ještě potomka druhého, takže to je přesně ono, jak jsem o tom mluvil, takže to je potom nekonečný běh, když máte ten dům pro 4 lidi, proto jsem stavil hodně pro ty 3, no uvidíme potom pro spetření, možná, že nějaký postavím, zbořím ty malý, postavím velký. A já jsem pro takovou optimalizaci té ekonomiky, teď to mám svaně zastavený, protože máme vlastně odpoledne, poslední den léta, že jsem si dal vlastně dvoudenní, jinak už jsem si nastavil zase, že podzima, zima a jaro budou ta jednodenní. Máme tady vlastně rok 9. a něco jsem chtěl a teď jsem zapomněl, jo, takže už moc toho času vlastně do konce toho přepočtu není, jo, to jsem chtěl, ale koukal jsem, že už farmáři jakoby, jako to všecko s mou pomocí vydatnou teda, myslím, že to mají všechno hotový ty pole, tady ještě něco se dodělává, jasný, a len už mají sklizený, takže v pohodě, všecko funguje. Jinak proběhlo už sklízení vlastně, protože v létě se sklízí i ovoce, takže proběhla sklízení ovoce a docela to jako vyneslo, mám tam přes 300 kusů od všeho druhu ovoce, to by mělo tak nějak vidíme stačit, jak to mám nastavený, takže uvidíme, jak, jestli nám to bude stačit na ty šťávy a následně na ty vína. Jinak koukal jsem, že zase mám hromadu prostě kožených holínek, mám hromadu materiálu ve skladu, už mi to začíná zase přetýkat, takže ještě budu prostě stavět nějaký stánky prodejní, tady by možná taky ještě mohl být jeden, uvidím, ale tady by byl takový jakoby náves, tak to asi nechám prázdný. Něco mi došlo, teď je to taková doba spíš takový optimalizace a prostě dělat si to, na co zrovna mám chuť, když mám chuť si zalovit, tak běžím si zalovit. Vždycky teda na začátku toho období musím pomoct teda na těch polích, což mi baví a nehledě na to, že už mám tadyhle vlastně sedmičku, jo, zase jsem si otevřel
přednedávnem a dal jsem si to, myslím, byl tam jenom jeden bod a myslím, že jsem si to do transu, jo. Abych měl teda trojku naplno, když potom sklízím. Jo, tady jsem se chtěl podívat, co vlastně po mně chtějí. Takže jak říkám, je to taková optimalizace a prostě dělání toho, co teda mě baví. Jo, Mák, jasný, toho moc nedělám. Já ho ani moc nepotřebuju. On ten Mák, pokud nechcete dělat nějakou tu makovou buchtu, tak celkem není ani moc potřebný. Používá se teda v nějakých lektvarech, jo. Myslím ten Mák, jo. Jinak jako ten není moc až tak potřebný. Z toho jenom to semínko, že jo, no. A takže jako já ho fakt jako moc nedělám, jenom tak pro... Jak říkám, no, tu buchtu já stejně asi nedělám, nepeču tu makovou, takže ten Mák mi tam spíš zbývá. Vidíme, možná jestli ještě rozšířím nějaký malý políčko, tam šupnu makový, protože toho dělám fakt malinko, mám, myslím, nevím, teďko 7 jenom, nebo kolik. Tak, někam to prdneme jinam, třeba tady do pšenice, tím myslím, že mám hodně, takže takhle to mám nastavený. Já jsem teď vlastně už stáhnul lidi vlastně z farmářských, jo, po jednom a dal jsem je teda do stodoly, jo, takže tak nějak, jo, mám tady 6 lidí a tady 5 lidí, tož by mělo stačit bohatě na celou produkci, aby mi zase udělali nějaký hnojivo a podobně, že jo, zpracovali ty suroviny, ten len a to obilí. Takže s tím jsem si teďko hrál, než jsem začal natáčet, to jsem tak trošku propočítával, hrál jsem si s tím, předával jsem nějaký lidi, tady jsem upravoval produkci ve výrobnách, kontroloval jsem to ve skladu, kolik čeho mám, takže to byla taková docela nudná zážitost, s tím jsem říkal, nebudu vás tím otravovat. A říkal jsem si, už minule jsem to naznačil, že koukneme dneska zase na tu náladu obyvatel, vidíte, že tady někde už mám stovky, jo, nejenom, že moje manželka teda má už stovku, ale už má tady i nějaký teda nějaký dva kováři, protože už mají desítky, jo. A koukneme takhle na ty budovy, koukneme teda pochopitelně nejméně budou mít ty nejnovější lidi, já moc řešit nebudu, ale spíš takový, jo, tady můžeme začít od konce a vždycky se podíváme, jo, kde ten dům je a že takhle když si pích, jo, takže takhle mi tady vlastně ukáže, kde ten dům je. A já se pokusím s těma domama, kde ty lidi prostě nejsou až tak spokojení, jo, mají krásných 78%, ale mají nejhůř, jo, mají nejmíň. A zkusíme jim ty domy trošku vyšperkovat, jo, já teda moc z toho vápence nemám, už jsem, to jsem právě říkal v té optimalizaci, co jsem dělal, tak jsem ubral ve výkopových jámách, jsem ubral vlastně kamen, přidal jsem ho trošku dolech, protože tam jako už toho železa, železní rudy mám taky hodně na skladě. Přes 800, myslím, jsem koukal, nebo 700, což jako je hodně. Takže tam jako nepotřebuju už tak, takže jsem ubral železnou rudu, přidal jsem kámen nějaký, do ten budu potřebovat ještě nějaký kamen. I když tím, jak už potom přestanete stavět ke konci, už prostě nemáte, že máte limit budov, nebo prostě nemáte co stavět, tak jako toho kamenu a celkově, jo, ty horníci potom mimo toho železa a nějakého jílu už nemají moc co dělat, jo, protože vám všechno zbývá, že jo, palivový dříví teda, že jo, ve dřevníkách dělat a ve výkopových jámách teda jíl, protože to potřebujete, že jo, na nějaký ty vázičky sklení, na ty lahvičky a podobné zážitosti. Takže ten jako je potřeba, ale jinak jako vám začne hromadu zbývat kamene, hromadu zbývat teda dříví, klád, prken, jo, takže to je prostě tím, že se přestane stavět, jo. Takže to je normální, já jsem to potom řešil tak, že ne, že bych to boural, ale postavil jsem třeba 3 nebo 4 stánky, myslím, že 3 jsem měl, nebo 4 jsem měl na zdroje, mám to někde napsaný. No a prostě ten materiál jsem mu prodával, ono sice za něj je pert, no ale zase prostě jaký prachy jsou a je to dobrý, jo, takže prostě proč ne, že jo, no. Tak, a nebo postavit dílnu, že jo, a dělat tam nějaký, já nevím, nože a dělat tam, když máte hodně větví a kamene, dělat tam nějaký vědra, když máte hodně prken,
dřeva a podobně a prodávat potom ten výsledný produkt. No, ale to zase máte do té dílny, že musíte dát dva lidi a otázka je, jestli se to vyplatí. No, tak jako vyplatí se to určitě, ale jestli to je až tak nutný, jo, ty peníze a každou cenu prostě těžit. Takže já jsem říkal, že se podíváme tadyhle teda na dům PP03. Takže se podíváme, kde máme dům PP03 a pokusíme se s ním něco udělat. Je tady někde před náma, takže mělo by to být druhá řada, jestli se nepletu. No a ty si myslím, to je přesně ono, že ty nejsou... Percek tady... Uhni, Percku. Dobrý. O, mám tady málo místa. PP, tak to je P. Jo, vlastně tadyhle. Tak tadyhle by mělo být PP, jestli se nepletu. Takže to bude třetí. Jasný, teď koukám, co to je. Jo, to mám takhle tady. Tady mám úložiště potravin. Takže... PP02. Takže to by měl být tento, jestli se nepletu. PP04, tak o to bude tady ten, jo. No, takže si ho zkusíme trošku vyšperkovat. Dáme si, kladivo vlastně máme, dáme si tadyhle, napřed jim ho omítnem. Takže jim ho tady doomítneme, dáme sem nějakou poličku, nějakou kůži na zem. Jo, takže taková práce prostě pro někoho nezajímavá, mě tle to docela právě, tle ty dodělávky mě baví možná víc, než stavět ty nový baráky. No, bylo to docela rychle, až se tady trošku rozklepe náš borec. Mohli bychom možná udělat i ten velký hned, i ten vedle hned dodělat. Tak to máme komplet, když už máme ten trans. Jo, tak myslím si, že tady lens je taky, že jo, třeba dovomítnout, tak ho můžeme taky dovomítnout, PP04. Je takovej ten, jak já říkám, tady takovej, nechci to říct prostě, ale je tady takovej prostě vyčnívá, no. Vyčnívá. Tak, dobrý. No a já prostě mám takovej už styl, že jo, že tady prostě dám nějakou polici. Tadyhle můžeme dát, se můžeme dát takhle světlo na dveře, to je docela hezký. Tadyhle můžeme dát parohy nad postel, to je moje oblíbený. Máme nějaký, máme. Sem jim můžeme dát nějakou poličku, nevím, to je jedno. Tady tam má vlněné vlákna, to asi je škoda, takže tam má ani dřevěnou. Můžeme sem dát na podlahu nějakou kůži. Je to jedno, jo. Medvěna ne, to je moc velká. Myslím, že tady je taková akorát. No třeba, ne. No a myslím, že nebo třeba ještě můžete dát záclonku tady. Takže můžeme takhle dát ta stěna, okno. Můžeme takhle třeba dát záclonku a ještě zvenku jim sem dáme okenici, tu kovanou, no a uvidíme, co to udělá. Když se takhle podíváme na ty lidi, tak mělo by to nějakým lidem začít stoupat. Ne, stoupá. Jo, tadyhle. Farmář, jo. Když se podíváme, tak to je ono, PP04, vidíte, a už jim to leze nahoru. Jo. Tady ty mají nejméně, aha, ale tam ještě byly ty děti mezi, já jsem to vlastně... Jasný, ale ty podle mě, tuhle to jsou lidi teďko noví, který jsem stěhoval, tak tím to teprve leze nahoru, jo. Ještě jako nejsou na finálním... Jo, tam si myslím si, že ty nový domy, jo, ale tam taky nemám, myslím, omítnutý. No a to uděláme podobně tady s tím, takže zase, no, můžeme sem, a to je fantazie, se meze nekladou, že jo. Já dávám tu polici teda
takovou jakoby na hrnečky, nebo jo. Pochopitelně na ty police můžete dát potom, když se vám to povede, tak tam můžete dát i různý vázičky, jinak nechají se dát police i zvenku pod okno, se dá police a můžete si na ní dát třeba kytky, jo. To taky funguje, takže jako tady s tím si opravdu člověk může vyhrát. Tady dáme parohy, na dveře je docela pěkný, dát opravdu to světlo, to jako je docela zajímavý, anebo ho můžete dát na strop, a mně se na tom stropě nelíbí, protože do prostředka dát nejde. On jde prostě dát jenom vždycky na kraj a jako jo, na ty kraje, a to se mi moc nelíbí. Můžeme si sem dát, jo, zase, anebo tady, no, že to je zase, jo, ono to je prostě, sám by to šlo, no. Nevím, je to úplně, ha, bílá, hezka. Jo, to nemám odevřený, tak to odevřem. No, kdyby to bylo tady, jo. Jo, to je takový prostě, no, není to domyšlení úplně. No, chápu, že těch domů jsou tři, no a zase jsou tři, jen tři druhy, jo. Jo, že takhle, no. Pojďme se pojat na ty, myslím si, že ty domy, co mám teďko, to nové sídliště u mlýna, tak ten jeden, tak ten jsem právě, jo, to je přesně, no, ten bych měl dohodit. Takže ten si můžeme dohodit, takže takhle si dáme izolaci a můžeme to doklepat izolací. Takže to je taková to optimalizace té nálady těch lidí, který máte v té vesnici, a opravdu to je docela důležitý, protože jako tam opravdu zase, jo, ty procenta té nálady dělají. Já jsem, myslím, ukazoval někde v kovárně nebo někde, že když tam dáte pětkovýho řemeslníka a nebo desítkovýho řemeslníka, takže ta produkce se zdvojnásobí. Ono to nebylo úplně, a pak vlastně jsem to zapomněl říct, tam mi napadlo, že to je taky tím, že záží, jaký má procenta té nálady, jo, ten pracovník, jo. Nechci říct, že já nevím, 100% nálada u pětkového pracovníka bude mít stejný výkon jako desítkový pracovník s 50% náladou, to si nejsem jistý, až úplně, to určitě ne. Ale nějaký procentičko to přidá. Tak a ještě když už jsme v tom, tak jim sem taky zase dáme něco, že jo, můžeme dát zase, to se mi celkem líbí nejvíc asi, jo, tohle to světlo nad těma dveřma, to je pěkný. Tady ta polička téměř nic nestojí, že jo, to stojí prostě dvě klády a těch já mám stovky, že jo. No, můžeme sem dát třeba ty závěsy, i když to bacha, ty jako jsou dost drahý, jo. Protože lněné vlákno, lněné látka, to jako je dost drahá zážitost, takže tady to bych moc nedoporučoval dělat. Podíváme se, jestli sem do prostředka by se nedala dát, a zase vidíte, že to má jenom 4 sloty, jo. No, tady to je pode mnou, no, tady to je, no, před těma dveřma bychom mohli dát, jo, takovou, no, třeba skance, jo, tak to jo, to je dobrý, no. Tady mají, aha, takhle postel, tady mají pod oknem, takže sem bychom mohli dát třeba zase, že jo, takhle, toho, no, myslím si, že to je docela útulný. Trošku jsme to sútulnili, ještě sem na tu polici, sem dáme polici, tak. Jo, vidíte, už nemám tulněné, jo, jsem to spotřeboval na ty závěsy. Takže mě to podle mě ale bude chybět teďko na světle, myslím, že taky na tom světle. No a můžeme to zkusit i tady něco jim tam dát. Sváně zkusím, jestli na to světlo, ne, tady jenom, jo, železního ingotu mám poměrně hodně. Mám tady i nějaký ty, ještě tady ty prvky, zase poličku, světlo tady mám, kožešin mám taky plno, takže zase dáme nějakou, tu nemám, či odevřeme, no a takhle si s tím můžete pohrát, takže se zase podíváme podle nálady. To takhle, že jo. A tím to leze nahoru, jo.
Tady tady to neleze, tam má jenom 66, co to je za dům? L08, jo, aha. Takže L08, to by mělo být v lese, 08čka. On má tady jenom trojku, jo, ale stejně to není moc jako procent. A hlavně to neleze, tak se půjdeme podívat na dům L08. To by mělo být tady také naproti. Můžeme si taky zalovit, no, vidíme. Ještě doděláme tady ten dům a půjdeme si zastřílet. To mi docela baví tady v té hře, ten lov. Takže L08. To by někde tady. Trojka, čtyřka, pětka, šestka, sedmička, to je poslední, aha. L08. No, tady je omítnutý. Taky tam ještě, jo, ale nemá okenici, já už to vidím. Tam ty okenice a lepší dveře dělají hodně, jo. Takže zase sem dáme nějaké police. Sem jim dáme parožičko. Sem bychom mohli dát... ne, to je dvojka, jo. Třeba tady jezevce. Nad dveře dáme světlo a... a ještě sem, kde je ono? Tam dáme jim tam lepší dveře a ještě dáme zezadu. Já jsem zapomněl okenice, vidíte, a už je to, jo, a hned má jenom 63. No a teď se podíváme. To není ona. Jo, to je ona a už jí to leze nahoru, jo, L03. No a podíváme se ta ještě tady teda na PP04. Aha, PP04. A tam jsem byl, ne? To jsem zaleboval, nebo ne? To je u polí, to zase musím běžet zpátky. Tady těch dětí všude, jo. Tady bych mohl udělat cestu. Mě tak napadá. Tady třeba tady, tady to takhle, tady třeba uděláme cestu. Takhle semhle. No to je tak, no, aspoň to bude trošku hezčí, že jo. No jasně. No to je taky lepší. Tak PP 04, ale to si myslím, že tady ten... že tady ten ne, je PP04. No, ale ten jsem trošku... ten už jsem vylepšoval, ne? Tak to se moc nepovedlo. Hejte, už, víte, už to svítí. No. Nevím, no. To je nějaká nespokojená. To je nějaká nespokojená, Alice. No nevím, proč jí to nejde nahoru trošku, no. PP04, no. No a přitom tam žije s ní. Ježíš, teď... no a ten má 76, jo. No ale už má 4, jasn. Gnierat? Gnierat? No, je to polská hra. Takže... asi tak. Ještě bychom tady mohli skočit, když bude úplná tma. Tak si skočíme za lovy. Tady bývají srnky. Tady dokonce, když jsem klepal tady ten dům, tak přišla i za mnou do toho domu hnedle. Pak se mě lekla, utekla. A oni tady to teda mají vystřílený ty mý lovci, jo. Jak natáhneme? Mohl by si dát to, ale... a? Je tady. Crnec. No, on se mi z vás koval. Za ten kopec. O! No, jsem se netrefil, to bylo dobrý. No a ta šipka se zlomila, že jo, to tam není. Tak to jsem si myslel, že teda ho trefím do té hlavy.
No, ono to zkresluje. Tady jsou ty to. A tady máme pašíka, tak si dáme jednoho pašíka. Ale druhý. Doufám, že se do mě nedá. Je někde skovaný zase za tou terénní vlnou, jo? Myslím teda, jestli se nepletu, jo. Haló, chlapče. Aha. Já jsem si říkal, že určitě ho netrefím, no. No, ten teda zdrhá. Nej, kašlu, možná vykrvácí. Nemáme jednoho. Máme losíka. Tak, losíka, jo, ty jsou dobrý. Tady nějaká losice. Tady je krev od toho prasete, tady někde bude ležet, podle mě. No, no, když to říkám, že tu leží. Vykrvácel chlapec, anebo ty otrávené šipky. No, dal jsem ho. Já jsem ho dal do nohy moc, no. Já jsem trefit možná úsek dál. Tak, ještě tady byly ty losové. Ty jsou velký, do těch se dobře trefuje, ne? A je z nich poměrně hodně surovin. Mezi oči. Téměř. To je rána jistoty. Já potom ty losice tady nerado běhám za nima po loni solca. Oni mají výdrž a to jako hned tak nevykrvácí a běhá tady. A je to radši jistota do hlavy. Hlava jistota. Tak, je všecko. Tady ještě bývaly srnky. A taky pozor, taky tady bývají banditi teda, jo. Tady. Na tom place. Ty už jsem tady na ně narazil. No, tady nejsou srnky, to je divný, tady bývaly vždycky. A tady, až dá, tady to je los. Los. Jo, on ho vyplašil. Ty lumpe. Protahuje. To bylo poslední, co si udělal, jsi mi naštval, že jsi mi vyplašil jelena. To je můj revír, tady nemáš co dělat. Krku? No a zavoláme si, za chybu bude konec přepočtu. Začne podzim. Jejich. Tak to nevím, jestli stihnu. Jsem se nahýbal, to mi nevyplašil. Chtěl jsem se mohl přikrčit. No a vidíte, jak to jde hrozně. Ještě tady byla jedna někde. Já tady mám tady čipka. Jo, to jsem ještě nezdělal, aha. Zapomínám. Naštěstí ta šipka tady ještě je. Jedna holka. Ale ještě tady je hodně. Tady to je asi je to jedno z největších nalezišť. Tady je srnek. Já vím, že tady dole jsem měl osadu. No, a tu jsem vyplašil. Nevadí, takže zavoláme si naší černou klisničku. Tadyhle je. Vždycky ze zadu se přiblíží. No, a není moc vidět pod mě, že jo?
A dojedeme teda domů. Tady máš domov někde. Takže rovnou cestou. Dáme si takhle pochodeň. Na cestu. No, tady bývají piráti, jo. Nebo piráti. Ale to co se tady zase jsem. Banditi. Ne piráti. Jož často. Buď tam bývá opuštěný. Opuštěl jsem se tě lek. Tady se nějaká vrací. Nějaká hornice asi z dolů. Tak no a tady už jsme nad mou osadou. Tak tady se budeme se nějak propléct. No a půjdeme se vyspat a uvidíme, co nám přinese. Zavezeme tě tadyhle do stáje. Ty máš, myslím si, že ustájení tady někde vzadu, tak tam zkusíme přímo najet. Se couvneme, ale abychom vylezli, jo. No, snad vylezu. Tak. Slezeme dolů. Tak, sundáme tě sedlo. Jo, super. A, vidíte. Náš hřebeček. Ten se potatil, jo. To je celý tatínek. Tady. Tak, no a půjdeme se vyspat, půjdeme se umýt, tak skočíme, koukám, že hospoda už je taky prázdná, lidi už šli chrápat, kolik pár hodin? No, 22, no, po desátej mají večerku, asi po desátej. Tak, se umejem, můžeme se i napít, no když napít se nemusím, protože bude přepočet, takže mi to nakrmí a napojí. No. Oheň tady hoří furt. No. Tak jo, a ještě bych mohl jednu věc, vyházet ze sebe to maso. To jsem ulovil, protože by se mi zase o 50% zkazilo, že jo. A je to škoda. Můžeme i ten chleba, teď už jíst nebudu. Koukám, že tady jako celkem kapacitou jsem dobře, ale musím říct, že ta kapacita toho, těch skladů tady těch, už mi začíná, jo, pomalu, no, už jsem měl i 10 000 teda, jo, jsem uprodal nějaký dřevo a klády, těch jsem tam měl přes 500, takže to jako hodně, to, ty klády, kamení, to jako nejvíc zatěžuje. Tak no, světla tady mám, už nějaké jsem udělal i tady na té cestě. Tady to mám teda na jedné straně, no mně se to asi víc líbí, takhle ještě se půjdem podívat, jak to svítí. Možná se mi to líbí víc teda po té, jenom po té jedné straně, no, takhle po těch dvou, no, nevím, je to věc názoru. No tady to určitě nebudu dělat jako obou straně teda, jo, určitě ne. Tak, tady máme baráček náš. Takže si zalezeme k ženě a vidíme, co nám přinese zase nový den. A nové období slavnosti stříhání, jo, pardon, teďko se hrozně moc omlouvám. Takhle trošku vypnu, protože ta hlasitost tady teda je obrovská, jo, takže takhle trošku stáhnu. Hrozný prostě, jo, tak to jako nechápu, proč to takhle mají teda, jo. Tak a teďko, můj, jo, slavnosti stříhání vlasů. Jo, je to jenom o to, že teď mu vlastně nastavíte tomu vašemu potomkovi, tomu dědici, který potom bude jednou vlastně hrát za vás. Jak se vlastně bude, jaký bude mít, jakou bude mít na tu povahu, jo. Jestli bude romantik, nebo jestli bude, jo, bude nic, asi nic jiného v tom nehledat, jo. Toto jsem se, jo, ostříhejte synovi vlasy, nechte ho, ať se postará o krácení. No, tady má být asi o krácení, jako teda, jo.
jako jo, ať prostě si to zkrátí, jak chce. Takže já mu dám, ať se, jo. Vyberte odpověď, takže vybereme, ať se postará o kácení. A na první lov. Pojďte se o nebezpečnosti, na něj číhají, pozbuďte ho, ať se při lovu, aby se při lovu bavil, vyděste ho, aby poslechl, nic neříkejte. Nevím, necháme třeba to první. Tak. Zazeli nám... Všelně... Orel. No, orla já střed nebudu. To je jedno úplně. A jedovatý houby našel. Naste. Ne, to určitě ne. Třeba to je úplně jedno tady. Tak, jdeme dál, je to dlouhý zase, jo. Určitě ne. Ne. Tak, tuto určitě, tak tuto je správně. Poslední. Nemocného jelena. No tak byl to, je to středověk, že jo, tak jako tak v dnešní době by to asi bylo jinak. No asi toto bych dal třeba. To, už to, na fase to, už to ukončí se snad, mě už to nebaví. Tak, takže to zavřem, no, tak to byla nějaká událost, takže já to zase se pokusím nějak nastavit zpátky, jak jsem to měl. Takže se omlouvám, teďko nevím, jak jsem to měl, myslím, že tady jsem měl nastavený nějaký zvuk. No, i... Tak, uvidíme. Jaký zvuky už slyším? Že to je nějaký lano, to je jako abych se pověsil, nebo Thailand, nebo co to tady je. Tak. Mezitím mě žena utekla. Chlapec, kde mám, ale nemám toho chlapce. Nebo nemí nějaký úkol, ne, ten chlapec. No jasný, proto já se to snažím vždycky, no necháme to. No a já zase musím na začátku, že jo, nastavit nějaké věci. Takže bylinkářskou chatu bych měl nastavit. Takže tady to zase stáhnu. Tady už se to netěží. Nebo teda lépe řečeno nezbírá. Takže tuto zase vypustíme. Říkám, můžete se potom na to vyprhnout, dát tam nějaký prostě něco nastavit a nechat to bejt, no. Otravu dáme zase na 10. Otráviny. No, těch myslím, že mám dost. Myslím, že teď se sbírají houby, že jo? Takže tady dáme houby. Teď máme nějaký houby. Je to otravný tady to, jo. Prostě každý ten den to přestavovat. Já už jsem potom na to rezignoval, teda, jo. Říkám, nastavil jsem tady nějaký procentička a něco, aby vyráběli. No, pampeliška nejde, jsem to říkal, no, ať myslím, že tady toho mám plno, jo.
takže tady to bohužel nejde. Takže můžeme sem tady nastavit nějaký lektvary. Máme jenom takhle, to dáme takhle, třeba to je jedno. Tak, dobrý, to je jedna věc. To můžeme vypnout, pak se podíváme na služby, nastavíme jasný, teď už je furt něco, že jo, hlavně ty pro ty zvířata, ty jsou slámový, takže tam to jako hodně. No a můžeme se podívat na lidi, podíváme se, máme jeden, dva nový pracovníky a dvě pracovnice odešly, jasn, takže tady to je nějaká těžba, takže se podíváme na těžbu. Dřevník, ještě se podíváme na výkop, spíš ty výkopové boudy bych potřeboval jako udržovat, jo. Jsou výkopová bouda, jasn, takže tady, tam je určitě někdo odešel, takže ji tamhle zase sprneme. A ještě tady je Zbigněva, ta nemá vůbec nic, koukám, jo, takže to můžeme dát buď do výroby, anebo, je pa ona bydlí, no, anebo, jo, byla to spíš těžařka teda, jo. Ale podíváme se, jestli mi něco, mohlo být i do výroby, takže jestli mi někde nechybí ve výrobě, to jsou ty fialové budovy, myslím si, že ne. No, do lovecký chatý dáma nebudem, do stodoly taky ne. Výkopová bouda, mám no, to taky dáme do dolů, no. Dřevník. Taky dáme sem. Dobrý. Jo, teď mi to kleslo. Já jsem předtím měl událost a to mi, myslím, zvyšovala o 10% spokojenost všech lidí, jo. Tak, to by bylo toto, takže myslím si, že žádného nezaměstnaného teď už nemám. Náš syn už má 7, jo, tady ta událost je v 7 letech, no, takže teď je zhruba na půl cesty, tak a podíváme se, ten má nějaký úkol, jo, to je vlastně on, syn. Přemlej se, mohli bychom jet do hor společně, aha. Takže zítra měch na vodu. Mám si vzít sebou měch na vodu. Ale já myslím, že mám ne měch na vodu. Kráh mám teda plnej. Takže když ho vypiju. Já nepotřebuju, že ho mít plnej. No tak už mám, jasně, tak už mám měch na vodu, mám vzít sebou a počkejte na další ráno. No, další ráno bude zima, tak půjdeme v zimě, no. Tak, to by bylo toto, ještě jsou tady nějaké úkoly, to jsou nějaký prckové taky. Promiň, no, tak počkej, já tě co dám, tady máš meč. Tak, už jsem na to je vyrazil, tady je nějaký, ne. Tady nějaký úkol. Co potřebuješ? Luk. Já myslím, že luk asi mám, ne, jasný. To jsou furt ty luky. Tak a teďko zase, jako je to každý. Takže pomůžeme tady farmářům teda sklidit. No a příští díl budeme teda se synem se podívat teda po těch horách, to je docela hezký příběh. Jsou tam pěkný vyhlídky, já jsem to už dělal, jo. To je v té minulé hře, takže je to docela dobrý. Takže uvidíme. Já teda toho chlapce jsem měl, myslím, staršího teda, no a to je jedno. I když. A koukám, že tady to neměli hotový. To nevadí vůbec. Jo, že to pole není dodělaný, ale jak říkám to. Jo, ale mě tak napadá, že bych měl udělat jednu věc.
Když už jsem o těch polích mluvil. A to, že teda 1, 2, 3, 4, takže... já teďko nevím, no dáme tam teda... Takže... Tady... Tady... A... Tady... Tady... Tak a... Dáme je teda... Zpátky. Takže tady. Tady. Mohl jsem to udělat ještě jinak, jo. No a to je jedno. Mohl jsem to, no nemusel jsem to vyhadkle pracně vyhazovat. Mohl jsem prostě tady. A dát tady len vlastně, jo. Tady to takhle. A vybrat si ty, co jsou teda jako pracovníci ve stodole. Jo, ale jsem to udělal takhle. Tak. To by bylo rychlejší asi. Prostě dáme je všechny na pole, ať mi ty pole stačí uklidit. Jo, sklidit. Myslím si, že oni za chvíli půjdou už. Jo, oni už pracujou, jasně. Tak. Nevím, jak jsem ten zvuk vrátil zpátky. No, teďko stejně nejde hudba. Toho se asi tolik nemám, takže tady celkem, ale oni mají hodně chmelu, že jo, a toho zelí. Myslím si, že to zelí jedno asi možná minimálně půlku zruším a dám tam, promiň, dám tam ten mák. No a tady už, jasně, tady už se pracuje. Já tě pomůžu tady na druhé straně. Už to na tři, takže teď už to opravdu stíhá sekat tou kosou, jak já jdu, jo. Teď je sek tady. Já tě tady s tím pomůžu, tady s tím crncáš. Bych ji neposekal, že jo, ale naštěstí ne. Tak, no nemáš co dělat, viď? No, víš to. No ono na podzim toho zase tolik není. Tady myslím, že se sází žito a pšenici, pšenice, ale to jsem nechtěl, jsem se uklep. Jo, žito a pšenice, no tak toho tulik není, že jo. A sklízí teda zelí, no. Jo, a tady ještě něco taky sklízí. Jo, řepa. Jo, tady mám tu pšenici, tady mám vlastně, jasně, tady mám krát ten mák, no, tak já možná ještě tady jedno to políčko, nevím jestli celý, asi půlku toho pole, nebudu dávat zelí, ale dám teda, jo to mám doručit Janovi, aha, ten měch na vodu, já myslím, že tam bylo, počkejte na další den, kde je, 15 metrů, jo tady, to už jako teď? Aha. No jo, ale to už asi teďko nestihnu. Takže já si to nechám na příští díl, protože už natáčím 50 minut. Takže já to tady teďko upíchnu a pokračovat budeme teda příště, jo, v příštím díle. Takže se budu těšit na vás a doufám, že komu se video líbilo, tak lajkujte a zase teda příště. Já právě teďko přemýšlím, jestli ještě bych, no ale to už je, prostě už to nedám, no už to. Už mám moc, jedině, že bych to nějak udělal jinak, ale nevím jak. Pak bych to teda sestřihnul a ten začátek toho videa, že bych nedával, a to se mi zase nechce, takže já prostě s tou udělám druhý díl a tím synem prostě obejdeme. A nehledě na to, že zrovna teda takhle blbě neměl jsem to dělat. Neměl jsem to možná dělat.
Měl jsem si počkat, i když ono ještě asi tolik není, ne? Ono je ráno vlastně, jo. Že to tam psalo právě počkejte na druhý den a potom se to takhle najednou jako předělalo, jo. Jo, takhle, ono ještě asi jako nebyl den. A změnilo se to asi v 8 hodin jako ráno. On vlastně je ráno, jo. No tak bys to, jo, dobře, tak to bychom mohli stihnout za ten den. To obejít. No, těch míst bude víc, jo. Dobrý, tak opravdu si to necháme na příště. Jo, tady jsou potom ty otazníky, kam teda můžete vyrazit. A můžete si vybrat, jo, vždycky, který ten úsek prostě chcete, no. A jeden z nich, jeden z těch třech, pak se tam objeví další prostě nějaký zážitosti. Myslím, že jsou tři, myslím, že jsou vrcholy hor, nějaký prameny řek a něco ještě, ale nejsem si teď jist. Já už je to dlouho, co jsem to dělal. Takže jo, takže se mějte moc fajn a příště se sám budu těšit, příště se tady se synem oběhneme krásy, ale opravdu jsou hezký ty místa, jo, vybrali ty programátoři prostě opravdu pěkný místa tady na té mapě, ta příroda tady hezká, takže se máte na to těšit, syn se má taky na co těšit a budu se to já s váma na to těšit. Takže mějte se hezky, buďte hodně zdraví a čus!